Dobrý den, ahoj, vítejte u recenze na soustruh Laguna Revo 1216. Tenhle soustruh jsem si koupil asi před půl rokem a v tomhle videu bych chtěl shrnout nějaké svoje poznatky práce tady na tom soustruhu. Jednak mojí práce, jednak práce kurzistů, protože já tady ty soustruhy jsem si koupil celkem tři a používám je na kurzech soustružení, který dělám, takže na tom nesoustružím jenom já, ale i ty lidi, co sem přijedou. Je to stolní soustruh v kategorii tady těch malejch stolních soustruhů, tak bych řekl, že snad to je největší, nejrobustnější soustruh, který se dá běžně koupit, má přes 50 kilo. Je to vlastně asi jeho nejlepší vlastnost, ta robustnost. To provedení, jak je to udělané po mechanické stránce, široký lože, 160 mm, všechno litina, je to krásně stabilní. Největší misky, co jsem na tom dělal, měly asi nějakou takovou velikost. Samozřejmě, když tam upnu ten špalek ještě neobrobený, nevyvážený, tak při určitých frekvencích se to rozvibruje, ale když si člověk navolí ty frekvence nějako rozumně, tak se na tom dalo velice dobře dělat. S tím soustrojem jsem celkově moc spokojený, nicméně v tomhle videu tak bych chtěl zmínit i nějaké věci, které se mi na tom nelíbí. Má to krásně tichý chod, můžeme si to konec konců pustit. Tady ta věc by tam asi bejt neměla. A rychle se zastavuje. Což je taky dobrý, že tím člověk nestrácí čas čekáním, než se to domotá. Co se týče regulace otáček, tak je to poměrně takový běžný řešení, kombinace mechanický a elektronický regulace. Mechanická regulace je vlastně přehozením řemene. A tady to je vidět. Jsou tam tři stupně, tři převody a přehozením toho řemene tak se dostanu vždycky do určitého rozmezí otáček. To rozmezí je, mám to tady někde napsaný, od 50 do 525 je první stupeň, od 325 do 1750 otáček je druhý stupeň a od 650 do 3500 je ten třetí stupeň. Já když jsem si ten soustruh kupoval, tak jsem neměl úplně takovou zkušenost s tou plynulou regulací, takže jsem si myslel, že všechno budu v pohodě si soustružit na ten střední stupeň a nebudu muset ten řemen přehazovat, ale to jsem se zmýlil, jak jsem brzy zjistil, protože já vlastně, když si dám ten střední rozsah a tady to kolečko, vlastně tu elektroniku, jo, vrže trošku, tak to je možná první výtka. Když si dám v tom rozsahu jakoby to kolečko na tu spodní, do té spodní hranice v tom daném rozsahu, tak vlastně ten soustruh ztrácí kroutící moment, ztrácí sílu a já vlastně, když se struhem opřu do toho obrobku, tak cítím, jak to třeba zpomalím a kdybych se třeba opřel hodně, tak bych to možná i zastavil. Jo, takže je potřeba i ty řemeny přehazovat vzhledem k tomu, co dělám, jak velký výrobek a tak. Jinak, co se přehození týče, tady dole je taková páka. Tu, kdy už otočím, tak vlastně tadyhle nadzvednu motor a můžu si ten řemen přehodit. No a jak jsem říkal, ta elektronická regulace. Tady můžem klidně to zkusit roztočit z nuly, takhle když to zapnu. Jo, teď tam mám nějakých 218 otáček na displeji, se mi ukazuje. Ty čísla, ty automaticky, když přehodím ten řemen, tak se ukazují prostě správné otáčky v tom daném rozsahu. Má to reverzaci chodu, což znamená, je na to tenhle kudlík, což znamená, že já si vlastně můžu pustit ten soustruh klasicky dopředu a můžu taky změnit směr těch otáček, že vlastně pojedou pospátku a
To je možná největší výtka, co k tomu mám. Už se mě několikrát stalo, že po přepnutí na ten zpětnej chod a následný přepnutí zase zpátky na ten běžnej chod, tak ty otáčky se nepřeply a když jsem pustil ten soustruh, tak vlastně běžel pozadu. Což si myslím, že může být i nebezpečný, když člověk nějak na to nemyslí, že se to může stát, tak při vyšších otáčkách si toho třeba nemusí ani všimnout a kdyby tam dal struh, tak by to mohlo udělat třeba nějakou plechu nebo něco nepěknýho. Tak to je výtka teda tady k tomu. Zrovna když jsem teda u toho ovládání, tak nenašel jsem, nebo není tady žádný centrální vypínač. Prostě jakmile to dám do zásuvky, tak se takhle rozsvítí modře ten displej a jakoby ten soustruh běží, nejde úplně nějak vypnout. Takže já to řeším tak, že to mám daný zásuvce, na který je vypínač na tom prodlužováku. Co se možná trošku může jevit jako centrální vypínač, a už jsem měl několikrát chuť to zmáčknout, je tady to tlačítko, ale to slouží k aretaci vřetene. Zrovna to je v té poloze, že to tam zapadlo. No, což teda asi by nebylo úplně dobrý při běhu toho stroje to mačkat. Takže druhá věc, co se mi nelíbí, není tam centrální vypínač. Třetí věc, jak jste viděli, když jsem pustil ten soustruh, tak jsem odsaď vytáhnul tady tu vyrážecí tyčku. Když tady mám hrot, tak abych vlastně ho mohl vyrazit. Na to tady není žádnej dežák, mohl by být, bylo by to lepší, ale tak vždycky se to dá někam položit. Na co tady držák je, tak to je teda na ty hroty. Tadyhle je to tady, je to v podstatě jenom vohnutý plíšek se dvěma dírama. Na hrot teda jednak tady ten pevnej a na hrot jednak tady s tím ložištěm na ten otočnej, který je v té pinule. Tím se dostávám hnedka k další věci. Na té pinule tak není stupnice, jakoby metr. Bývá to tam. Má to význam, když třeba tady mám sklíčidlo s vrtákem a jedu si s tou pinulou, si to postupně vrtám, tak na té stupnici si můžu odečíst, do jaké hloubky už jsem vrtal. Je to taková drobnost, ale bylo by fajn, kdyby to tam bylo, bylo by to zase něco navíc. Celkově ten soustruh je robustní, i tadyhle ta páčka na zvedání té opěrky nástroje je železná, to je všechno pěkně udělaný. Jediná páčka, která je plastová, tak je na zajištění tady té pinoly. Není samozřejmě potřeba tady to nějak dorvat. No, nicméně, já když tady mám ty kurzisty, který často se soustružením nebo s takovýma strojema nemají zkušenost, tak většinou to každý radši dotáhne víc. Takže z toho mám trošku strach, že by mě to mohli strhnout. Je tady i poměrně malý závit, nějaká asi M6. Ale zatím jako se to nestalo, tak snad se to ani nestane, nějaký problém. Větší mohlo být i tadyto kolečko, mně přijde na posouvání ty pinoly, ale to už se dostávám do takových prostě drobností. Jo. Ještě zopakuju, celkově to je perfektní soustruh. Všechno tady krásně jezdí, po tom loži, jak tady ta opěrka, tak tady ten koník. Tady vzadu vlastně je stejná páka, jak tady vpředu, na excentr se dotáhne a pěkně to drží. Co je ještě super, je tadyhle, kde je ta opěrka, tak tady ten šroub s tou pákou. Ta páka je vlastně na tady ten takový zubový přehazovací mechanismus, že já vlastně, kdybych se mi stalo, že tu páku dotáhnu v téhle poloze, tak aby mi nepřekážela, tak si ji můžu takhle hodit kamkoliv dolů. Ta opěrka sama o sobě je dobře tvarovaná, nebo mě aspoň vyhovuje, takhle pěkně prohnutá a mě se na ní dobře drží ruka s nástrojem, ale
Další výtka, nebo aspoň já mám takový pocit, že by mohla být klidně větší vzhledem k celkovému provedení a konstrukci toho soustruhu, tak já bych uvítal, kdyby byla větší, protože třeba když jsem dělal zrovna nějaký takovýhle větší misky, tak jediný, co mě limitovalo, když jsem vybíral ten střed, že já už jsem nebyl schopný si ji natočit tak, abych se s ní dostal blíž ke středu. Jo? Prostě už jsem tady tou hranou misky narážel třeba tady takhle do té části té opěrky. Tak, co ještě říct, nevím, určitě jsem na něco zapomněl, ale zároveň mám pocit, že už mluvím docela dlouho, tak už to pomalu ukončíme. Co je taky super, že je k tomu poměrně bohatý příslušenství. Lampička, na kterou tady vzadu jsou předvrtané už díry, kam se dá přišroubovat. Je k tomu i stojan, k tomu dokonce kolečka, což vzhledem k hmotnosti toho soustruhu si myslím, že vůbec není špatná věc. A taky k tomu je prodloužení lože, což je takový standard, ale je tady docela dobře vymyšlený, že jednak se dá dát klasicky sem, kde funguje opravdu jako prodloužení toho lože, anebo se nechá našroubovat tady na druhou stranu, kde se šroubuje kousek níž a vlastně funguje jako zvětšení možného průměru soustružení. Jo, prostě větší misku tam můžu dělat. To soustružení, nebo to příslušenství je k tomu bohatý a taky člověk musí být bohatý, aby se ho mohl koupit. Je to všechno celkem dost drahý. Já o něčem z toho uvažuju a pokud bych si koupil, tak bych určitě to zase natočil. Ale v současné době asi to nebudu řešit, uvidíme. Tímto zdravím IGM, od kterých ty soustruhy jsem kupoval. Kdybychom třeba vymysleli nějakou hezčí cenu, tak se můžete pak těšit na video, třeba něco takového dopadne. Každopádně IGM děkuju za tady ty soustruhy, jsem s nima moc spokojený. Řekl bych, že tady to video asi už takhle ukončím. Když mi něco napadne, tak dopíšu třeba do komentářů pod video ještě nějakou zkušenost, nebo budu rád, když tam napíšete vy, pokud ten soustruh máte a máte k tomu nějaký poznatek, co jsem neřekl. Takže tak. Budu se těšit u dalšího videa, anebo třeba u mě na těch kurzech soustružení. Mějte se, nashledanou a čus.